funkce hlavy. Takže a všichni, já jsem se chtěla jenom takhle zeptat, jestli byste chtěli třeba nějaké vlogy nebo tak. Protože bych ráda strašně natočila vlogy jako z karantény, jako v karanténě nejsem, ale jako tady z toho koronaviru, jak jako zvládám online hodinu a kromě mi začala už jako zítra. Takže bych byla jakoby ráda, kdybyste mi to třeba jakože... Kdybyste mi jakože dali vědět a tak. Takže bylo by to také, nevím, asi tak 10-minutové video, možná 20-minutové. Tak do 20 minut by bylo. Já už tady mám dva kanály na YouTube. Asi by to vyšlo na tom Pikčobrichtová, to já nevím. Ale... Určitě mi dejte vědět, kdybyste chtěli, byla bych strašně ráda za nějaké pozitivní ohlasy a tak. Takže se určitě mějte hezky a pozdravujte rodiče, pozdravujte kamarády a tak. A byla bych strašně ráda, kdybych mohla natáčet tady tyhle ty videa, protože mě to fakt hrozně baví. Jestli takhle, já jsem si i natáčela videa takhle jako pro sebe, protože mě to baví a tak. A... Za tohle bych byla fakt jako hodně ráda, kdybych to mohla začít dávat i na YouTube, tak, takže, tak. Já jsem si dávala i videa, jakože vlogy i na TikTok a tak, ale, že jo, zase, ne, mě to by asi na tady to bavilo víc, nebo já nevím, ale chtěla bych to jako taky takhle jako zkusit, protože jsem zkoušela zatím na YouTube natáčet jenom takový jako video, jenom takovou blbou sketch, které jsem absolutně nepovedla. A si u tom ale nechám jako vzpomínku. Pak jsem natáčela, co jsem dostala k Vánocům. A tak, pak bych vám klidně natočila i room tour. Mě by to hrozně prostě bavilo. A tak, ale... Museli byste... Nebo nemuseli. Pokud mi tam někdo napíše žádný ohlas, tak se asi rozhodnu podle sebe. Samozřejmě bych se určitě rozhodla, že jo, protože mě to strašně baví natáčet vlogy a teda. Takže tak... Musím se stopnout. A takže mi, jestli byste chtěli, tak mi napište, kdybyste nechtěli, tak mi taky napište. A když tam bude hodně ohlasů, že ne, tak to nebudu točit, protože to nebudu točit jenom sama pro sebe. Chtěla bych, aby se taky na to někdo podíval, ale věřím, že se na to někdo nepodívá, ale to nevadí. A pak bych vám určitě časem natočila i room tour, ale chtěla bych začít asi těma vlogama nebo tak. Takže se mějte zatím hezky a ahoj!